Počkej, nevzal ne, co se? Ne! Já jsem si říkal, kde to je! Kusy a Šifrýka a dneska tady je Šifrýko s Martinem. Ahoj. Dneska budeme zase kraftit ty nejlepší auta, co vůbec si můžete představit v Minecraftu. Prostě tady máme další díl z mapy. Milionový auto versus jednodolarový auto a prostě dneska už tady máme té auto, který je teda za tisícovku, ne, za $100 teprve, viď? Já ani nemám tušení. První byl teda ten skateboard, to byl jednodolarový, tady to ten shit, tady ten skateboard hliněnej. Pak byla tříkolka, to bylo za 10, no a teď máme tohle. Takže to je za $100 a my musíme si momentálně teďko v tuhle tu chvíli vykraftit tisícovkový auto, což jsme teda už minule koukali na to, jak to můžete vidět, že to je traktor. No, bude to hodně zajímavý. Nicméně jsme s Martinem trošičku grindili, nabrali jsme strašně moc toho koblu, takže můžeme to rovnou hned zpracovat tady v tom kompresoru, ať to máme teda vyřešený. Bacha jenom. Jo, dobrý, nebo jo, no již, nebo spíš dej to activate, ne, nebo já nevím. Ne, já to tam dám nejdříve takhle, tak a dobře, potom jo, activate, aby nám to náhodou neudělalo. Chápu, hele, máme to tam, hoď to tam, mám, mě to hodilo 63 cobblestoneů. Mě taky, počkej. Naházej to tam nějak, Martine, nicméně lidi. Doufám, že vám to bude líbit, nezapomeňte hodit like, jak to znáte, když tu bude klasicky 1000 lajků, bude to parádní a... Už to máš? Yes! Paráda, dobře, já si vezmu těch 8. Budu potřebovat ještě jednu kost, to mám, stringy mám taky, goldy mám taky. No a musíme udělat kola, takže 4 kola, takže jednou musíme teda udělat tady tu vězičku a hlavně potřebujeme teda slime. Potřebujeme slime, to bude ještě docela zajímavý. Já tady teda vezmu ten další jeden, díky. My jsme trošičku, nebo aspoň já teda jsem trošičku přišel na to, jo, je to tak. Oh. Tady se ty slimeové teda nespavnujou, ale vy musíte prostě být v této zóně a čím víc jste v této zóně, tak tím víc těch slimeů se vám tady bude spavnovat. Takže jo, musíme tady prostě jednoduše bejt. No tak Martin, jestli chceš buď tady, já budu udělat už rovnou ty kola, už mám teda ty kola. Tak. Jdu to schválně rovnou udělat ještě. Ale velký. Možná... Jo, máš velký, jo, nice. Já rovnou to ještě naspavnu právě irony, protože nemám ani, jo, mám dost ironů, ale bral bych ještě víc, takže asi tak, jo, lepší vždycky víc, jako, co si budem. Tak, tady už to jde, okej, okay. Boom, okej, okay, a... Tak, 19 slime ballů. To je asi dostatek, no, ne, 19, potřebujeme dva slime bloky, no, tak jo. Jako to je 18. No, tak jestli chceš, tak to já to zkusím a... hodit do tohohle a velký. Nice, máme to. Okay. Ale jenom potřebujeme další ty cobblestony, počkej. Tady jo, máš? Tak počkej, tak tady máš a tady máš. Jo, počkej, máš ty kompresovaný? Jo, počkej, já mám u sebe, sorry, jsem negeš. Okay. Hodil jsem je tobě. Já si taky říkám, co se tady dělám. V tomhletom to mám vycraftit, takže to tady takhle hodím. Tohleto, dva stringy, tohleto, tady dám ty slimy a dolů dáme teda ty kola a máme tisícový auto, teda traktor tisícovej. Yeah! You made the $1,000 This one can break netherrack. Netherrack může ničit. Počkej, a kde máme netherrack? No pozor, my musíme tady do toho trojkovýho. A tady máme jeden takový krásný recept. Počkej, trojkovýho, kde... Počkej, já se musím otočit. Zpátky. Já se musím otočit. Ne, mi to hituje. Ježišma, a to je fakt šílený, že máme takovýhle traktor, boha. To je fakt divný, no. Kde máš ten track? Tamhle je obsidian. Jo, no jo vlastně, no, my musíme udělat nether portal a musíme se dostat tak. Do netheru. A máme tady ten flint and steel, který můžeme použít na obsidianu. Paráda, ok, tak to bude zajímavý. Já teď koukám, že máme dokonce teda ten recept na 100 tisícový klíč, kde potřebujeme teda dva
netherracky, ty kompresovaný, ano. Jeden obsidian a pak potřebujeme ještě nějaký jako taky ty blbůstky, jako to je úplně v pohodě. Ale no, potřebujeme teda ten obsidian, takže kolik že máme teda toho koblu? Potřebujeme 9. Jo, koukni se. Já mám 12, no, dobrý. Ne, tady musíš. Jo, já jsem šel pěkně kam jinam, sorry. Mám jich 5, nice. Ice bucket challenge, nice, a jedem. Ok, jdeme teda do nédru, jo. Proč mám zas růžovou boha? To je špatný. Ta, abych si ti řekl, abych ti řekl, tak mně se to celkem občas jako i laguje, hej. No, v tomhle tom je trošičku jako problém, já jsem si to sám říkal sám od sebe, počkej. Počkej, co se? Ne! Já jsem si říkal, kde to je? Na to pije! Počkej, a můžu to přejít? Nemůžu to přejít. Yes! Máme traktory! To si děláš srandu, ne? Počkej, tak nemůžem to rozbít aspoň, nebo můžem to projít? My se ani nemůžeme... Já to přehodil! A my se tam ani nemůžem dostat, ten naprd. Počkej. Ukaž to. Já jít! Sakra. Počkej. Ale počkej, jak se tam máme dostat, když to, jako tady byly taky ty čáry, že ano jo, ale... Já jít! Počkej, a když si vezmeme jiný ty káry, když si vezmeme ty jiný auta, možná se budeme moci dostat přes tyhle ty lasery, jo? Třeba jo? Přesně tak. Ježíš, ale to je kravina boha, kdo tohle sakra vymyslel. Okay. Zkusíme tady ty... Jo, skolky? Přesně tak. Já vím, že jsem to parkoval. Tam jsme tam byli, no, právě, že to by možná mohlo fungovat. Ježišmar, jak to jde pomalu. Tohle to je nesvyk. Jak to jde pomalu, to je prostě top. A ne, teďko to nepůjde. Jde to, dobrý, nice. Ok, tak já to tam polož to. Placenu, jeden. A já jdu zapálit. Zapál to, nice. No dobrý, tam teda Martin říkal, že teda prej... Jo, ty to máš placenout? Počkej. Pravím? Jo. Tak mělo by to tam být, tak se teda jdeme dostat teda do nedru. Jsem dosti zvědavý teda, jak budeme teda brát ten nedrek. Počkej. Dobrý. Počkej. Martine, kde jsi? Jseš tady, já tě tady vidím, jo, ale proč máme oba dva růžový traktory? Já jsem bugnutej. Bugnutej? No, už chodíš. Dobrý. No, proč máme oba dva... VTF, mě to jednou ukáže, že mám růžovej a po druhý mi to ukáže, že mám modrej. Teď mám modrej, ty vole. No ten a traktor. Já už jedu. Já už taky jedu. Ježišmarja, to je... S traktorem v nedru. Paráda. Ne. Vydrskla to ní. A tak jako jak jsi říkal, my máme ten, jak se to jmenuje, boha. No to, že nás to nezabije jen tak jako jo, ale my potřebujeme jít asi někam jinam. Počkej, protože, ne, teď je konec. Ne, moment, já tady vidím další cestu. Kde? Jo, tamhle, okej. Okay. Tady je taková velká kostka, která nevypadá zrovna dvakrát, reálně? Jako, jo, no. Reálně. Yes. Přesně tak. Ano, a vidím do ní nějaký vstup, takže tam už něco bude, no. co? Pojď! Počkej, jsem tady. Aha! Jedem! Kam se laguje jak hovado? To se laguje, já jedu pryč! Kobos, toho netreku kolik máme? Myslím si, že nám to stačí ideál, takže asi půjdeme možná asi domů, ne? Co ty na to? Já to rychle jdou seberu. Jinak ty traktory si tady asi necháme, ne? Protože oni jsou v podstatě tam na tom úplně zbytečný, ne? Přesně tak. Jako, vážně to chceš sbírat, když mám 2, 4, 6, 8, 10, 12, no a tolikhle... Nikdy stachy. Nevíš, na co se to bude hodit! Jasně, nikdy nevíš, ale já jdu rovnou portálem, protože... No... Vím, že na 100% se budeme sem potom jakoby vracet, už jenom kvůli tomu, aby jsme měli ty Wither Skeletony, jo, aby jsme je mohli zabíjet. Martine, my tady nemáme autíčka. Jo, už jsou tady, dobrý.
Já hodím zpátečku. Dobrý. Hej, ty auta si nechtějí u tohohle začátku, protože oni opravdu jsou potřeba na to, aby si to teda projel. Nevím proč, ale je to divný. Je to fakt divný. Dobroš. Teď to uděláme v tom stylu, že teda uděláme teda ty dva netherracky. Dva goldy, to mám taky v pohodě. Stringy, bone a obsi. Já mám všechno tak v podstatě, tak já to udělám, hej. Jo, ideál, dobrý, já se vzmu. I když, no, vlastně to můžeme všechno celý předělat, že jo? Šup, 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 šup. Počkej, double compressed? Triple compressed! OK! To jsem nečekal, dobře, to, tak, no. Jako taky ne, no. Necháme to tak, jo, dobře. Máme kompresovaný prostě, to stačí. Máme kompresovaný, no. Chápeme se. V podstatě, když děláš jakoby ten klíč, tak ty v podstatě děláš jakoby takový krumpáč, mi aspoň to jako přijde. To je takový zajímavý, ten kraftící recept. No a máme teda další klíč, který už vypadá taky takový noble. A jdem to udělat, tady teda jdeme otevřít teda klíč, který je za 100 000 dolarů. You opened the $100,000 garage. I am impressed. Nic víc? Já taky čekám něco dalšího. Jaký to, a co mi řekneš ještě víc, něco? A dál? A dál? OK, takže co tady teda máme? Máme tady milionový garáž. Milionová garáž, OK, to, no, to potřebujeme diamanty, redstony, emeraldy. No, tak pozor, a kde se to jako spavnuje, to by mě celkem zajímalo. No pozor, vozidlo. No? Vozidlo, ukáž. Co to? Ježišmarja, to je Mini Cooper. Budeme mít Mini Cooper, lidi. Jo. Tady. No, ten slime toho bude hodně potřeba. Budeme potřebovat teda dva bloky a potřebujeme ještě na kola, takže potřebujeme určitě kola vytvořit a... Já jdu na slimy. Jo, dobře. Tak jo, já si připravím teda, jo, ty kompresovaný netherracky, ty tady budeme mít teda kompres netherracks, to beru. Pak mám teda kompresovaný cobblestony, těch mám ještě dost, to stačí jenom dva, mám ještě jeden navíc. Potom potřebujeme goldy, ty mám taky dost, tohle to taky v pohodě. A irony 246, dobře, takže, no počkej, ale my potřebujeme ještě teda jako irony i na ty kola, takže z té si musím trošičku těch ironů nabrat. Boha, to jsou kraftící recepty, to vám povím. Přesně tak. Tak, díky moc, ironky už se ke mně valej. Dobrý, asi jsem ready, takže... Já za chvilku taky. Jo. Jenom tak potřebuji jo. Ještě tak 5 slime okay. Bowlů. Dobře, tak já udělám teda ten... A velký. Oh, nice, já udělám teda ty kola. Raz, dva, tři, čtyři. Šup takhle a mám teda 4 kola. Možná ty kola bychom si někdy mohli udělat do budoucna jako navíc, ale tak... Vlastně se mi spawnul velký a dostal jsem z něho jenom 3 slime bally. Já myslel jeden. No to by bylo horší, no, já jsem chtěl říct, hele, takže kola dám sem, kola sem. Takhle. A pokud to chápu dobře, tady máme teda kompresovaný tohle. Takhle. A jo, tady dáme gold, ok. A už mi jenom teda možná teďko čekám teda na ty tvoje dva slimy. A máme to v pohodě všechno hotový. Jo, já to jenom rychle zkomprimuju. Jo. Ty, hej, já jsem to zvědavý, co to sakra bude, a co to... Podle mě to bude ničit diamanty a emeraldy. Taky to předpokládám. Protože... Hej... Jako... Nikde zatím jsme žádný diamanty nebo emeraldy neměli, takže určitě něco takového bude. Tak tady. A hlavně jsem i zvědavý, co bude za fáro jako za ten milion, to bude hodně dobrý. To bude hodně zajímavý. Třeba nějaký yes. Prostě tuhovej. Oh, yes. You made the $100,000 car. Yeah. This one can break all of the ores and instantly kills mobs. Počkej, kde mám já? Počkej. On lhal, já jsem slyšel, že můžeš zabít toho druhýho. Hrozný. A počkej, já nevím, kde ho máš ty, já jsem tě ho hodil. Já jsem klikl pravým a spavnul jsem ho. Ale... Vy... Um,
A co ti k tomu mám povědět já? Jak to zvedl? Ok, lidi, to je trošku, no... Jo. A přemýšlím nad magickým trikem. Nebo Martin se vymlouvá a nechce být minikáru. Ne, já ji fakt nemám. To je dost divný teda, abych se přiznal. Já jsem tady klikl pravým, tady, ale možná kvůli té střeše, já nevím. Máš to tamhle nahoře, počkej, nejde to skvěle na střeše? Ne, není to tam, to je hodně divný. Tak to je fakt zvláštní, no. Ale okej, okay, jako oni si nepřišel, je to prostě Mini Cooper. A ještě k tomu růžové. Ježišmarja! Hej, takže teda moment, uděláme magický trik. Dobře, Martin si udělá magický trik, ale problém je teda, že nevím, kde teda máme vzít diamanty. To teda jako na fera nevím, protože zatím teda nevidím, že by se něco odemklo. Martin si to teda asi spavne nějak. Ale já jdu teda hledat diamanty, protože sorry, tady teda vůbec s tím teda jako nic nevidím. Můžu projet? Nemůžu projet, aha, paráda, dobře, tak... jak jsi to hodil, prosím tě? Co jsem hodil? No tu káru, takhle přes to. Normálně shift... Jo, takhle, už to jo. Vidím, jo. Dobře. Takže hej, káru mám. Ničeho jste si nevšimli. Ano, samozřejmě. Jo, dobrý, mami. Hej, mi to nejde dá hodit. Sakra. Je to takhle, počkej. Dope. A funguje ti to? Hej! Počkej. Já to nemůžu přehodit! Jo, takhle, už to je v pohodě. Ahoj! Martin a jeho modrá motokára, nebo modrej smart. Bohaté, divný. Jo, a odemklo se to vzadu, viď? Že jste to odemklo tady. Takže tady budou diamanty a emeraldy, předpokládám, nebo možná všechny možné jiné věci. Hele, tam je diamant zrovna. Prosím, jeden diamant. Ano, děkuji. Jo, já si teda by the way tady přepnu, že teda milionovej ten. Milionový recept na další klíč. A kde mám teda, potřebujeme teda 3 diamanty, já už mám teda jeden. Potom potřebujeme 6 emeraldů, což si myslím, že takový problém teda asi jako nebude, už mám jeden. Tady je další emerald. A máš něco taky ty, Martin, nebo ne? 2 diamanty. OK. A teď jsme janknul. Ano. Ale ten redstone budeme potřebovat, no, to... Tady už mám nějaký do zásoby. Emeraldy mám 3, to bude v cajku, ty máš taky jeden, koukám. Jeden. Šmátě, ty. Proč to má takový divný zvuk, jak kdyby to fakt na fera byl nějaký elektrický, tyjo, smart. Hele, jako, co si budem, fakt to tak zní. Tak co víš, třeba upír, je, třeba je to ve skutečnosti upír z feratu. Cože? Neznáš ten kultovní český film? Ne. Ne. Možná se brát, no. Když tak napište do komentářů, jestli ten film znáte. Jo, já to fakt neznám. A pro slabší povahy nedoporučuji, totiž takovej trošku sci-fi horror. Český. Jo, ok. Ale možná vaše rodiče budou znát. Nice. Hej, kolik máš redstoneu? Já mám 19. 32. Oh, nice. Takže odsud už v podstatě můžeme jít. Už nám teda stačí jenom momentálně nazbírat nějaký ten slime, aby jsme měli tři bloky. Potřebujeme 3 bloky slimeu. A já myslím, že udělám asi nějaký ty ostatní všechny jiné věci zase. Alebo jo, já možná půjdu asi i na ty slimy nebo něco takového. Víte věc, lidi, uděláme to jednoduše. Martin tady celou dobu nekraftil, tak mu to všechno vyhodíme a bude kraftit teďko. Ale zase si budou, zase budou lidi říkat, že proč to nekraftíš ty? Ale tak poslední jednu věc, no. A ještě pak bude auto, takže jako easy club, pohoda. No. A navíc, kosti máš ty? Co kecáš? Já udělám ty 3 bloky, protože to ještě bude chvilku trvat, co si budem. Slimeové, pojďte, dávajte to. No, z velkýho dostanu docela dost.
Už mám 21, takže ještě kousek. Tak, ještě 6 slimů. Dobře, tak 4. Nebo ty máš nějaký u sebe? Slimy nemám u sebe, právě že jsem všechny házel tobě. No, tak jsi to myslel dobře, no. Jo, hele, už to budu mít. Tak já udělám teda ty slime bloky. Dobrý, máme to všechno nabraný a jdem to teda udělat. Bude to hodně zajímavý. Jsem hodně zajímavý, co to teda bude za káru. Protože si myslím, že to stejně bude, jo, máme 3. Že to bude nějaký ferárko nebo co takovýhle. Tak, můžeš. Máš to u sebe. Tak, děkuji. Vycraftit asi v tom posledním, podle mě. Jo, v tom emeraldovém. Jo. Tak, a tady 3 diamanty. Jsem fakt zvědavý, co tam bude, jo. Pu. Máš klíček. A... Já počkej, ještě goldy. A mám klíček! Nice. Ukaž, jak vypadá. Přesně tak. Takhle vypadá. Ježiš, má takový divnej. Mně se takovýhle ty klíče nikdy nelíbily. You opened a $1 million garage. Congratulations. A nic víc zase, jo. Gratuluju. No, a máme tam nějaký recept? Hele, mě to nejde vůbec otevřít třeba. Možná musím být blíž, no. Jo, jinak wow. Tady ber to. Růžový... Růžovej ten, Mustang. Hele, to je takový to auto, hele, nepřipomíná mi to takový auto ze Simpsonu? Jo. Jo, v podstatě jo. Pravda. Dobře, no tak my budeme muset asi teďko chvilku grindovat. A za druhý, potřebujeme Nether Staru, Martine. To bude druhá věc. A počkej, dvě. Kde máme sebrat, no, dvě Nether Stary do háje, kde? Já nevím. Jak už to vzal jeden. Už to vzdal. Hele, nejdřív bychom měli asi trošičku grindit věci teda na tamhle na tom. A za druhý budeme potřebovat teda věci v Netheru. Tak, nebo tak pojďme do toho Netheru nejdřív. Ať to máme vyřešený, protože to mě teda hodně zajímá, kde to máme teda sebrat. Netherrack teda už žádný nepotřebujeme, takže ten už řešit fakt jako nemusíme. Ale potřebujeme teda ty dvě Nether Stary, to bude teda ještě zajímavý. Tak schválně. Bude tam někde nějaký ten vidr, nebo ne? To se přece fakt tak laguje, boha. To je až fakt šílený. Dobré, no. Takže jsme tady. Jo, Martin jede s traktorem, aby to mělo rychlejší. Přesně tak. Jo, pozor, tady máme vidra. Nebo si máme udělat svýho... Nebo ne, že tady máme vidr skeletona. Máme si udělat svýho vlastního vidra? Jako, nebo jak to mám jako brát? Nebo co z nich padá? No počkej, oni z nich padají fakt hetky. To si jako na fera fakt máš udělat svýho vlastního vidra, jo? Ou, pozor, ale já jsem... Ale ne, přišel jsem opřejmě, to vidím. Moment. No, to je docela na prd, ale... Kde si sakra máš spavnout svýho vlastního vidra? Když k vidrovi potřebuješ ty, ten soul sand, že jo? To si jako asi těžko prostě jako takhle nějak uděláš. To bude zajímavý tohle, to teda bych se přiznal, no. Pomoc! Jdu tam za tebou, počkej. Já už tam hned jsem. A teď se mi to seklo. Aj, no já už jsem tady. Takže je možný, že se to seklo tím, jak jsem se teda tam teleportoval, no. Ty kráso. OK. Potřebuju, ježiušku, těch skeletů tam máš! Máš ze strany! Máš moje věci? Ne, jsou tam, furt tam leží. OK, no tak já tam jdu teda běžet, protože já tady nemám ani věc, jo. Ani jednu věc nemám prostě, takže... Musím to rychle sebrat. A jestli po mně rovnou hned zase půjdou, tak to bude pěkně napadný. Ne, já jsem... No ale samozřejmě některé věci mi spadly přes ovo hradu. Tak to je hodně špatný. No. To je hodně špatný, teda se přiznám, no. Jinak, mám teda dvě hetky. Vydrskali to, no skaly, teda mám dvě. Tady má... Jo, tady někdo vyhodil to... Ne. Co?
Já jsem si nepřeparkoval to vozítko na druhou stranu. Tak se nemá Game Over, čus, přeleď to, protože to je trošku jako chyba té mapy, no, to jako s tím my nic neuděláme. Přesně tak. Dobře, no, takže 1 milionový auto, potřebujeme teda asi někde spavnout toho podělanýho vidr skeletona, vidra, sorry, už. Už mi to taky jebe na hlavu, ale kde mám kurňa spavnout toho, tamhle maximálně Soul Sand, no. Jsou tam furt moje, no počkej, Soul Sand potřebujeme. No to ano, ale my ho nemůžeme sebrat. Ničím. Jo? V tom je to ten největší problém, že my jako nevím, já jako nevím, čím ho sebrat, no. Maximálně co mě jako napadá, že si tady vezmu traktor a pojedu až úplně na konec, že třeba se tam náhodou, ne. Ty tady máš bariéru, ty dál nemůžeš. Hele, mě... ale já nevím, jak na ty vidr skeletony, já si seberu věci, ale oni mě instantně zabijou. Tak to je docela na prd teda, no. Já jsem tam teda normálně... Jo, už jdou po mně, už jdou po mně. Já jsem tam prostě vběhnul a sebral jsem to, no, jako. Ty kráso, no. Já vím, co možná. Napadla mi jedna věc, já se schválně zkusím portnout zpátky. Jestli náhodou ty vidr skeleton skaly nemůžeme předělat právě v tom kompresoru. Myslíš jako na Soul Sand? Ne, přímo na ty vidr stáry, víš? Jo, takhle to myslíš, OK. Ne, že vidr stáry, nedr stáry, já už mi taky jebe na mozek. Ale jdu se na to rovnou kouknout, protože mi to přijde jako jedna z variant, jak by se to dalo jako nějak jakoby vykraftit. Takže schválně se jdeme teda kouknout na začátek úplně, teda je to hrozně daleko, já jsem si nevzal auto, já jsem tam jen popojel, protože jsem se tam nechal, že jo? A, hele, nejde to tady. Compressing machine, na začátku to tady vůbec není. Dál tady to taky není. Tady taky ne, taky ne. V další garáži to taky není a tady to teda taky není. A to mi teda vysvětlí, co teď máme momentálně dělat, když nemáme žádný Soul Sand, no. To je fakt divný. No, počkej. No, zajímá mě tady ten Batchcrafter, co sakra je. Batchcrafter? No jo! Já už to vidím. Máš to? Máš ty vidr skaly? Nebo ne? No, já jsem mi tam právě hodil. A máš ještě jednu? Ne, nemám. Kurňa, nemůžu si to pět, boha, já mám ještě po jednu, já mám tři jenom. Boha. Dobrý, no, tak já si říkal, aspoň, že to funguje. V tom prvním díle, já jsem viděl ty hlavy v tom a já jsem si říkal, co to sakra je. Proč se tam sakra ukazuje ta stára? Konečně víme o co go. Já jdu teda sebrat jednu hlavu a hned se teda portnu na tebe. No a Martin, zatím ještě můžeš asi grindit teda ten emerald, diamant, gold, redstone, počkej, možná toho goldu máme celkem hodně, že ani není potřeba, nevím, ty to máš u sebe. Potřebujeme no, dva, já mám 7 goldu. Šest, no přesně 7, potřebujem. Takže no, nice. To bychom měli vyřešené, tak to mě zabiju. Teda... Takže já beru mini Coopera. Prosím, hlavu. A jedu. Yes, mám 4 hlavy, dobrý. No, potom teda 6 diamantů, nevím, jestli máš nějaký usadu. Vendeli, pak se pojď kouknout sem. Kam? Co se děje? Do té zóny s těma diamantama a takhle. Tam je to plný, že jo? Tam se to stakuje na sebe. Aha! Tady je věžička, která je 7 vysoká. Co? No ale počkej, já to nemůžu ničit. Ne, počkej, můžu? Dobrý. Cože, proč bys nemohl? Počkej, já už jo, jedu ale já tomu. Můžu ničit jenom ty spodní. O, tak to je škoda, ale už jedu s mini Cooperem. Ježišmarja, to je divný. No jo, vidím, jak je to tady vysoký, ty kráso. OK, hele, tak já ti řeknu, co všechno potřebujeme. Potřebujeme 2, 4, 6 emeraldů. Já už mám u sebe 2. Pak potřebujeme... Wow, no, jeden blok redstoneu, potřebujeme 2, 6 emeraldů a 6 diamantů, no. Takže to ještě chviličku určitě bude trvat, no.
To je, je to fakt škoda, že to nejde ničit jako celá jako ta věž, no. No to by bylo epický. To by bylo jak rychlý. To je jak prostě v těch simulátorech, když tam prostě Martin potom vítězí, když, jo, když tam prostě si přijde a hele, tady to je tři prdele. Přesně tak. 19 stonů, 2 diamanty, 6 emeraldů už mám, takže to je v cajku. Teď potřebuju ty diamanty. A nějak to teda nabereme. Lidi, já to tady asi už střihnu. Přece jenom, bude to ještě dlouho, než to všechno teďko nagrandíme a to video už je docela dost dlouhý. Za chvilku jsme zpátky a už to krásně teďko vycraftíme. Máme všechno vycraftěné, jenom od Martina potřebuji ještě ty kosti. Seš můj takový koš. Dobře, děkuji ti, paráda. A my už jdeme teda konečně to dá vycraftit. Já myslím, to je ta poslední. Potřebujeme tu největší, ten největší crafting, co vůbec jako je, ty krasno, tak to je fakt jako obří jako. Dobře, raz, dva, tři, čtyři, pět, okay, raz, dva, tři, čtyři, pět a jednu a ještě jednu dolů, to bude tady ta Netherstara. Vedle toho teda jsou ty diamanty, těch je 6, emeraldy, to je 3 nahoře, 4 nahoře, plus 2. Gold, ten půjde takhle dolů. A až sem takhle, za roh, ježiš, to jsou fakt crafting, kdo toho to vymýšlel, ty kráso? Jo, Martine, problém, nemáme kola. Máš slime boli? Jeden! Aha, a ještě tak nějaký dobře. Slime boli jsou ještě někdy nějaký v tom kompaktoru, nebo co to je, nějaký tam ještě jsou, koukni se to schválně. Já jedu. Já jim to tady mezi tím, to je nějak tady dokrafný. Dva. Dva, jeden ti chybí, do hajzlu. Jo, počkej. Tak si vezmu to... rychle ten netherrack a hodím to do kompaktoru. Když to retard nějaký, že jo, tady připravuje, jednoduše, no. A boha. OK, víc jsme. Já to teda asi mám připravený. Tohle. Jak jste dělali kola? Prosím tě, do rohu dej jo, slimy a do prostředka jako plusko dej irony. Takže musím naklikat irony. Já je mám, já jsem tě nevyhodil. Boha. V pohodě, já už jsem si naklikal. No, počkej, ještě jeden. Co, jenom pět jich potřebuješ, no, takže easy. Jdeme. A je tady jeden malý slime. Prosím, slime ball. Prosím, slime ball. Takovýhle chybky se taky občas stanou. Dva slime bally mi dal. Nice. Oh, nice. Jedem. Paráda. Takže počkáme na Martina, hodíme tam 4 kola a bude to hotový. To je fakt, my být montéři na Formule 1 a tak to auto vyrazí, jakmile už je poslední v cíli. To teda. Už jsem tady! Takový to. Pit stop! Co to je pit stop? Ale ten závod už skončil. Před půl hodinou. No to právě. Říkám si jakože protože... Něco mi tam evidentně... Jo! Vidím, redstone block, ano! A už to je! Je to tady! Máme tady to auto, čuč na ten, Mustang. Radši ho vyhodím tady, kdyby náhodou a BOOM! You made the $1 million car. I didn't think you had it in you. Nice work. Počkej. Take it out for a spin on the racetrack. Yes! Každý máme něco jiného, jak tam vyjel. Kámo, počkejte, že já mám Lambo a ty máš toho Mustanga právě. Oh yes! Jedem! Škoda, že to nedělá žádný zvuk, ale to je mega, tak to jak je to rychlý. Ale tentokrát to teda neukazuje teda, jak jedeš rychle, což je celkem škoda. Akorát se mi nestějí načítat čanky. Aha, tak to Martin Ryb teda. Hej, dáme si kolečko a mě by jako reálně zajímalo, jaký auto je rychlejší. Čekám na tebe u jedný takový... Závod. U jedný takový... Pozor, stůj. Vrát se zpátky. U čáry tady na tebe právě to čekám, víš. Takže... já si tady počkám na Martina. Martin za chviličku teda snad dojede, teda pokud nepodjel někam úplně... Jo, dobrý, je tady. Ukaž ho nejdřív to, jak vypadá ten monster truck. Už jsem furt si říkal, že monster truck, nevím proč, že monster, když to monster truck není. Je to Mustang Mod Rage. Kam jdeš? Jo, aha, ty jsi mi jel někam. Wow.
Tyhle, vypadá to hodně hustě, to si vyfotím. Nice. No okej, okay. Uvidíme, jaký auto je rychlejší. Lidi, napište do komentářů, teďko, jaký si myslíte, že to auto bude rychlejší. Počkej, Martin je trošičku popředu, takže dobré. Tak dobrý. Jdeme na to. 3, 2, 1, jede! Počkej, dojedeš mě? Ne, my jsme stejně rychlí, aha, no, to je trapný. To je trapný. Já jsem jako myslel, že jako budeme stejně rychlí. Jo, Martin mě chce předjet, to vidím. Jak tam nabor? Co to bylo? Ježišmarja. A teďko, pit stop. Jo, počkej, tady je zavřeno. Nemůžem. To je divný. Aha, my jezdíme v obráceně, proto je to divný. Bože. Vipum. Vum. A počkej, můžeme vyjet? Kam vyjet? Počkej, Bože, ty stojíš na místě, když chceš v autě nebo ne? Já třeba u tebe auto vůbec nemám vidět. Ne, ty tam nemůžeš, totiž projet furt dozadu. Aha, no tak to je divný. No, jo, počkej, ale já ti měl na místě, teďko ty tady jezdíš. Aha. Koukej na to. Je dosti zvláštní. Jo, vidím to, no, je to teda pěkně napad, teda myslím. Dobrý lidi, v tom případě toto je teda asi tím pádem všechno z této mapy. Musím říct, že jsme si teda pěkně zakraftili, možná jsme to měli rozdělit ještě na 3 díly, protože to je fakt, bylo fakt dlouhý. Ale tak hold, co se dá dělat. A dneska to ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pojďte na like. A jo, bylo to fakt nářez. Tady máme teda 10-dolarovou tříkolku, tam máme Smarta, ještě tady někde byla teda ta motokára a pak tyhle ty milionový auta, ty jsou a fakt... A ještě traktory v nedru. Jo, a traktory v nedru. Jen mi teda fakt škoda, že teda jako nejsou třeba toto Lambo, že by mělo být podle mě rychlejší než teda ten Mustang, ale chápeme se, no, chtěli to prostě obdělat jenom takhle v jiný barvě, ale tak to je jedno. Dobrý, tak se uvidíme někdy příště u dalšího videjka a zatím se mějte. Čus. Ahoj.